Musíme si promluvit. Dobrý hook? Ne, promluvit si musíme, ale zlehka, na pohodu. Jsem se jenom pokusil o nějaký hook na začátek. Ale zkrátka, já jsem si uvědomil, že naposledy si točil video, kdy jsem jako nějak odpovídal na dotazy a povídal si s váma možná ještě v karanténě. Podle mě jo, protože určitě to nebylo tady ve studiu. Studio jsem 100% neměl, bylo to doma točený. Takže už to bude tak 2 roky, 3, 4, určitě, bude to dlouho. Tak to jdeme dneska napravit, já jsem psal na YouTube, ať mi hážete otázky. Popravdě mě to třeba chybí si takhle jenom v klidu sednout, povídat si s váma. Věřím, že i vás by to mohlo bavit. Tak jdeme na to. Tak na co jste se mě tu ptali? Co jsi spřál, aby ti lidé kdysi řekli, ale musel ses to dozvědět sám? Teď jsem odpovídal nějakým rozhovoru nedávno na podobnou otázku, ona byla trošku jinak položena, ale můžu na ní odpovědět stejně. Byl bych rád, kdyby mi někdo třeba před 12 lety řekl, ať všechno, co se aktuálně děje, ať to vnímám víc, než bych to normálně vnímal. Ať se zastavím a nasleju to, co se děje. Protože všechno, co se děje teď, už zítra být nemusí. Doba je strašně rychlá, všechno rychle mizí. A já si to třeba uvědomuji teď a trošku mi to mrzí, že to v období, kdy jsme začínali, pak bylo první turné, druhý turné haly. Třeba to halový turné, to bylo vlastně obrovská věc. A mě to všechno tak jako zmizelo. Ne, že bych si to jako nepamatoval, ale mám spíš takový jako úryvky, ale třeba si nepamatuju ty emoce přímo, jako taky ty konkrétní prožitky, které byly. To mě třeba mrzí. Jsou prostě momenty, které už se třeba jako nemusí opakovat, nebo i když se budou opakovat, tak prostě je budu vnímat jinak, protože už jsem starší. Tehdy jsem je mohl vnímat jinak a mám prostě pocit, že to všechno bylo strašně rychlý. Je nějaká písnička, kterou už dnes vnímáš úplně jinak, než v době, kdy vznikala? 100%. Já si to uvědomuji zpětně vždycky, samozřejmě, že jedeš koncerty celý léto, každý víkend to zpíváš 3krát, někdy 4krát. Furt dokola ty samý songy. A jak to člověk zpívá furt dokola, tak občas jako je v nějakém rozpoložení, kdy si uvědomí, že jenom zpívá ten text. A teď si říká, no jo, a teď mě jako dojde, co to vlastně znamená. Že třeba jsem v tom 10 let slyšel něco úplně jiného, nebo jsem v tom neslyšel nic jako zvláštního. A najednou si uvědomím, jako co ta nějaká fráze znamená. Takže jo, určitě. A taky hlavně záleží, co je za období. V každém období ty emoce různý, v těch songách vnímám trošku jinak. Taky prostě se stane, že je koncert, kdy zpívám song a zrovna nemám dobrý období, že mám nějaký splíny, prostě necítím se dobře, prožívám to intenzivně, někdy jsem šťastný a ty veselý songy prožívám víc a ty smutný jako na mě tolik jako neplatí, protože prostě jsem happy, někdy jsem strašně zaláskovaný a ty zamilovaný songy úplně prožívám, můžu být i v rozchodu a potom většinu těch písní prožívám dost těžce, protože 90% těch songů tam je o rozchodech, takže to je taky docela dost důležitý faktor. Já jsem dost citově založený člověk, takže nedokážu úplně ty emoce skrývat a dost to se mnou háže podle toho, jak se cítím a možná to je na mě na těch koncertech často vidět, nevím. Na co se díváš u ženy? Charakter a povahově. Není charakter a povahově to samé? No to je jedno. Humor, number one. Když tam je humor, může to fungovat. A ten humor nesmí mít meze. Nesmí existovat meze, jakmile to má meze, tak je to špatný. To je number one. Nějaká přirozená inteligence. To člověk pozná, že si s tím člověkem má co říct. Že nachází společný témata, že můžou jít do hloubky v různých tématech. To 100%. To je právě ten hezký kontrast toho humoru, že fakt jako humor, který nezná meze, ale ty přeskočíš z toho humoru do něčeho vážného a funguje to, tak je to super. Ohleduplnost, starostlivost, takový ten člověk, co jako je starostlivý, víc myslí na ostatní než na sebe, to je sexy. To je sexy. A kdyby to bylo jako vzhledově, tak samozřejmě jdeme dál. Jaké máš momentálně cestovatelské sny? Nebo kam se v nejbližší době chystáš? A já vlastně nemám jako konkrétní místo. Já prostě jediný, co vím, že nemám rád rezorty. Když už někam cestuju, prostě nechci být nikde v hotelu zavřený, nebo v penzionu, nebo v rezortu, prostě taky uzavřený. Nemám to rád. Prostě s batuškem někde prostě chodit. Ne jako takový extrém, jako jezdí třeba Lukáš, že prostě jede do Afriky a fakt jako na dřeň, to zase ten druhý extrém, to ne. Ale tak Madeira, prostě batůžek, hory, příroda, street food, to jo. Jsi teď co hodně plánuje, nebo máš radši, když se věci vyvinou spontánně? Já to mám tak jako, já vlastně rád plánuju za druhý a mě největší dělá radost to, že to jako naplánuju a vím, že to tomu druhému udělá radost. To mě jako strašně baví. Pro sebe tak si nějak plánovat
jako taky, ale a zase na druhou stranu mám rád, když se stane něco spontánního a je to v ten moment a najednou si uvědomím, že to je spontánní. Já jsem úplně jako říkám, spontánní, jsem toho taky nabitej. Takže vlastně v obojí tak nějak jako se to doplňuje. Ani jedno nějak víc než to druhý. Sleduješ aktuální trendy v AI? Bojíš se, že by jednou mohla psát písničky místo tebe, nebo to bereš jako nástroj? Sleduju dost, tak vy jste viděli tak spoustu videí na tomhle kanále o AI. Jsem zkoušel a spíš tu generativní AI, obrázky, videa. Tož používám třeba jako fakt denně. Snažím se neusnout na vavřínech. Ty si připadám jak totální boomer, že jsem řekl, že neusnou na vavřínech. Ty krása. Ty jsem si přesně, že jsem boomer. No, snažím se neusnout na vavřínek a sleduju trendy. Používám to. Mám předplatný na různých webech, jako kde vychází pořád nový modely, jakmile se nějaký objeví. Třeba jsem hrozně už jako vzdal boj s ChatGPT. Přijde mi, že se to zastavilo a teď mi přijde, že se to jako zhoršuje. Že když se snažím s ChatGPT dostat jako nějakou nic, ona neumí jako se mnou argumentovat. Ona se furt jako mi snaží jenom jako tak jako lízat, jak se to říká? Mazat med kolem huby, lízat. Mazat med kolem huby se mi snaží a vlastně jako neumí mi oponovat a to mě štve, protože já se vždycky snažím dostat nějaký výsledek a chci, aby to bylo jako co nejlepší a já jí řeknu třeba, no tohle se mi úplně nezdá, já jsem chtěl spíš něco takového a ona mi řekne, to, co jsi řekl, je právě naprosto skvělé, naprosto s tebou souhlasím, je to výborný, co jsi navrhl. Já říkám, ale jak chci, abys mi oponovala. No a co se týče hudby, jsem tam přestal jako se v tom nějak šťourat, v té hudbě, vím, že teď je to jako obrovský. Vidím to na TikToku, tam mě skáčou pořád, já to ještě furt jako poznám, ono se pak stane, že to přestaneme být schopný rozpoznat, já to pořád ještě poznám, když je to AI. Teď zase na mě vyskočí nějaký song, kde tam zpívá Ona plakala, on se směl. A je to tak strašně AI hrozný. A vidím to všude na TikToku, že nechápu, a vidím, že ty lidi to jako reálně poslouchají a brečí u toho, jak je to dojemný. Takže tam pak jako si říkám, že ajajaj. Na druhou stranu, což teda musím říct, co se té hudby týče, pořád tady jsou live shows, které jsou pro nás jako muzikanty, pro nás jako kapelu to nejvíc důležitý. V lidech nejvíc emocí vzbuzuje, když tu svoji oblíbenou písničku slyší live na koncertě. To je dokázaný, ten má vědecky dokázaný, když lidi sledovali, nějaký věci sledovali, prostě co s lidma dělá reprodukovaná hudba v uších versus prostě, když to slyší live. Ty emoce, které prostě doručí ta živá hudba na koncertech, tak to AI prostě to nereplikuje, to nejde. Myslím, že dokud budeme hrát živě, což budeme a je to nejlepší na tom dělat muziku, tak jsme v pohodě. Jaká byla pro tebe nejtěžší životní zkouška? Tak celkově jako loňský rok byl docela ostrej. Od začátku roku až po ten závěr, tak vy víte, co se odehrálo, tam taky spoustu otázek bylo. Na můj rozchod, já jsem to nechci úplně rozpitvávat. Prošel jsem si rozchodem, což nebylo úplně jako příjemný. A vázalo se na to spoustu věcí, které jako byly těžké a bylo to po dlouhé době, takže nevím, jestli to byla úplně nejtěžší životní zkouška v mém životě, ale bylo to jedna z těch těžších a teď je to pořád čerstvý pro mě, takže možná proto to jako zmiňuji, ale celkově ten rok toho přinesl spoustu jako takového úplně nepříjemného, což ale teď už vnímám tak, že prostě se to stát muselo a člověk se z určitých věcí poučí, nebo ne úplně poučí, ale musí si je prožít, aby prostě s tím mohl pracovat dál do budoucna. A jinak jako v mém životě se staly věci, které asi nebudu říkat nikdy na kameru, protože člověk si musí něco jako nechat pro sebe. Mý rodině třeba, který nebyly úplně příjemný a byly bolestivý. A staly se už dřív, tak to samozřejmě byly jako taky těžký zkoušky, ale to už není tak aktuální. To už je tak dlouho, že už to člověk nějak jako zpracoval, ale to, co jsem teď zmiňoval, tak to pořád nějak mám v sobě. Jakých vlastností si nejvíce ceníš na lidech? Teď jsem dělal nějaký video na TikTok, kde jsem hodnotil, co mě nejvíc naštve. Tak když to vezmu z druhé strany, nejvíc mě naštve, když někdo není dochvilnej, takže nejvíc si cením toho, když někdo je dochvilnej. To je prostě, mně přijde, když někdo jako chodí pozdě, tak tam to lidi rozebírali v komentářích, tak to můžete rozebírat i tady na YouTube. Ale když někdo chodí pozdě, mně přijde, že to je jako totální disrespekt tomu druhému, že vlastně jako ty tím pohrdáš tím časem toho druhého. Že jako se nesnažíš, a že napíšeš sorry, 15 minut zpoždění. A co ten člověk má tam někde sedí prostě a čeká? Tak co má dělat jako? Se mezi tím prostě těch 15 minut, já třeba taky prostě chvátám, teď úplně jako dělám všechno pro to, abych tam byl včas. A pak mi někdo řekne, ale já jsem se nějak jako seknul prostě 15-30 minut. Že mi tím jako takhle kopne do hlavy a
nezajímá mě tvůj čas, prostě jak takhle to cítím. Nesnáším to, přijde mi to prostě špatný. Cením si upřímnost, to je jasný, asi empatii, dost empatii, ale to nevím, jestli jako není prostě, tak je to vlastnost, nevím, jestli to není, to je taková ta vlastnost, kterou se podle mě narodíš. Mám kolem sebe lidi, kteří prostě nejsou empatický, jako vůbec, a je to strašný. Ale myslím, že to mají prostě vrozený, to jsou jako roboti, občas se dost divím nad tím, co některý lidi jako vypustí z pusy, jako jak neempatický jsou, ale já jsem možná zase extrém, že jsem jako až moc empatický, že prostě vidím, že se někomu něco děje, koho neznám a rozbrečím se, protože to má těžký, takže to je zase asi druhý extrém, ale tak jako dobře, když to je tak vyrovnaný, tak je to správně, si myslím. Řídíš se víc tím, co je správné, nebo tím, co cítíš? Co cítím, 100%. To asi jde s tou empatií, já jsem takový jako přecitlivělej v některých věcech, ale to možná úplně nesouvisí tady s tím, ale jako jdu po pocitech. No, ale zase, vidíš, a to je zajímavý vlastně. Taky jsem jako spoustu věcí i dlouhodobě dělal, jenom protože si myslím, že to bylo správný, že by to tak mělo být. Takže vlastně ne, hele, možná. Já jsem si tady dal takovou jako pro sebe terapii. Dobrý, díky za ty otázky, úplně jsem se tady sterapeutizoval sám sebe. Vyjde tento rok nová deska, pokud ano, už máš představu, o čem budou písničky, nebo jestli jsou v plánu nějaké novinky. Nevím, jestli vyjde deska. A písničky máme jich dost v šuplíku a některý jsou i z toho šuplíku venku, jenom čekají na správný moment. Ale máme toho dost hotovýho. Teď z začátku roku se zase vždycky prodíráme těma věcma, co jsme třeba napsali za poslední roky, nebo za minulý rok, nebo předchozí nějaký, který jako zapadly a znova jim dáváme jako nový život, což je teď to aktuální. A já teď jsem procházel takým obdobím, který jsem tady zmiňoval, že úplně jsem neměl jako, nebo jsem takým rozpoložení, že bych prostě psal a teď se do toho zase dostávám, takže určitě čekejte brzo nový věci. A hlavně bude narvaná sezóna. Narvaný koncerty. Budeme mít letos nejvíc koncertů za posledních asi 6 let hraní, takže se vidíme, těším se strašně. Prasečí otázky kdy? Já jsem přemýšlel, jestli tohle mám nazvat prasečí otázky, ale jelikož už nejsem prase, tak to tak nazývat asi nebudu. Bych vás nemátl. Chro. Nechceš natočit nějaké video, kde budeš něco zkoušet vařit? Jo, to jsem si vyskryčetoval. Já nevím, jestli to je jako narážka, protože, anebo to je člověk, co mě sleduje na YouTube a neví jako o mém TikToku, ale můj TikTok je plný receptů. To je jenom mé receptář Prima nápadů. Celý můj TikTok, já jsem jedno v období, a to podle se začalo během covidu, v karanténě. Já jel třeba 4 roky v kuse, samý recept, tam je, já bych mohl vydat kuchařky. Ale teda jakoby, když už jsme tady na YouTube a bavíme se o tom, tak samozřejmě já rád vařím furt, miluju to. Napadlo mě, že bych mohl jako točit recepty jako takhle na YouTube. A zase si říkám, jestli to není jako divný to točit na YouTube jako na tenhle, jestli neudělat jiný kanál a zase nechci dělat jiný kanál. Napište, jestli byste to sledovali. Jestli už to není moc, protože receptů, každý točí recepci. Nevím, jestli to není prostě moc, jestli ten TikTok není jako lepší formát pro to, takový jako rychlý. Nevím, napište. Nehledáš inspiraci v psaní textů písní. Vždycky říkám, tak život, klasika, že jo, ale často se mi stává, že nevím, viděl jsem na TikToku nějaký jako smutný příběh někoho, tu už dávno, a napsal jsem podle toho tehdy zárodek textu každý sám, to bylo na základě nějakého příběhu, co jsem někde viděl. Bohužel si jako čím dál víc uvědomuji, že některé texty, které jsem psal v době, kdy jsem si myslel, že se to neodráží ode mě, jako zevnitř mě, tak teď zpětně si uvědomuji, když ty písničky některé naše starší slyším, že se odrážely ze mě, i když jsem si myslel, že to bylo z nějakého příběhu z okolí. Ale to si třeba uvědomuji až teď za poslední nějaký týdny, měsíce. Už nebudu nikdy asi tvrdit, že jako je to celý jenom na základě něčeho, co jsem nasál zvenčí, že vždycky tam asi jako trošku něčeho bude tady, aby se to dostalo na ten papír. Takže hodně zvenčí, ale vždycky tam musí být něco zevnitř. Jak se vidíš v budoucnu? Plánuješ nějaké velké věci? Co plánuju? No tak v budoucnu plánuju hlavně zestárnout, ale hezky. Chci být milej,
dědeček, takový ten pohádkovej, ne takový ten dědeček, co bonzuje na sousedy, co je sprostej, takový milý dědeček. V jedné ruce kafičko, v druhý dřevěnou hůla a bude mi hezky. S vnoučátkama. Tak. Chtěl bych si zkusit nějakou reality show, třeba Survivor. Přiznám se, že letošní Survivor jsem ani nezačal sledovat. Jak to nedokážu, ten český. Zahraniční jsem sledoval, ale ten český potom, co jsem tam měl jako na ty loni, tak jsem tomu byl nějak moc blízko a bylo to vlastně těžký. A nějak to ve mně prostě utkvělo a celkově spoustu věcí s tím provázaných prostě byly pro mě jako těžký. Sleduju tu americkou už strašně let, australskou taky, ale prostě po té zkušenosti z Loňska si musím dát jako od té český odstup. Takže teď asi ne, ale tak jako jiná. Kdo mi volá naozaj? No a každopádně, jaký jsou jiný reality show? Teď je ta Asia Express, to mi přijde super. Nebo takhle, já tu reality show znám jako ze zahraničí a ještě jsem neviděl žádný český díl, ale vím, jako obecně ta reality show je fajn. Zrádci miluju, top, absolutně, Markus to dělá skvěle. Koukal jsem na australskou verzi, britskou i americkou a česká prostě jako on top, absolutně. Takže Zrádci miluju. Takže ty vlastně jenom říkám, že co miluju, ale ta otázka byla, jestli bych tam šel. Tak do Zrádců bych nešel, protože prostě si myslím, že by mě to semlelo, to jak úplně říkám na rovinu. Já kdybych šel do té hry, tak já bych se nebál být jakože, kdybych šel prostě hru, jo. Herec, a už to mluvil o to, že podle mě jako lidi, co by na to koukali, když to vidím teda jako často u těch sérií, jak to lidi vnímají, že si řeknou, to je zmetek. A teď vždycky třeba říkají, ten člověk to musí mít v sobě, ten by to takhle nezahrál, ten to musí mít v sobě. Ne, prostě to je hra. Vždycky, když čtu tyhle komentáře, tak si říkám vždycky, je to hra, proč to člověk hraje. A tohle přesně vím, že by se mi stalo. Takže to je třeba důvod, proč bych se do toho bálí. No nic, to jsou ty jako nejzajímavější otázky, co jsem vybral, ono jich tam bylo ještě víc, ale často se i opakovaly, tak se prolínaly. Ale doufám, že jste si to užili. Tak si třeba takovýhle koncepty můžeme dávat častěji, když vás to bude bavit, to uvidím podle lajků, komentářů a zhlídnutí. A ty do toho šlapu, do toho YouTube, takže mám z toho radost. Doufám, že z toho nevypadnu. Vidíme se u dalších videí, na koncertech a tak dále. Mějte se fajn, milujte se, množte se. Love you, bye.